No, takže tady máte malou ochutnávku z Kájového pozemku. Olivovníky, olivovníky a olivovníky. A tohle je ta tráva, která se musí poséct 2krát za rok. Tamhle v dálce vidíte, a možná nevidíte, moře autem cirka 5 minut do prvního přímořského městečka a moře samotné tak 10 minut. Dřina, dřina a dřina. Ale uvidíme. Takže moc se těšíme, jsme moc zvědaví, co nás čeká. Těšíme se na lísování oliv na extra virgine, ale to nás čeká až v listopadu. A jak říká Kája, kamarádů máme spoustu, ale těch, co nám pomohou, si úplně nemyslím, že bude moc. Ale těšíme se moc.